Investujte na bulharském slunečném pobřeží s portálem realitybulharsko.cz. Slunečné pobřeží v Bulharsku není jen dovolenkovým rájem, ale také místem jedinečných investičních příležitostí. Představte si, že vlastníte nemovitost kousek od moře, která vám může přinášet pasivní příjem a zároveň sloužit jako vaše rekreační nemovitost během letní sezóny. Bulharsko nabízí cenově dostupné nemovitosti, nádhernou přírodu a stále rostoucí turistický ruch je ideální investiční příležitostí. Nákup bytu či apartmánu za poměrně nízké náklady oproti jiným dovolenkovým destinacím slibuje vysoký potenciál růstu do budoucna. Váš investovaný kapitál může znásobit chystané přijetí eura a stále rostoucí počet turistů, kteří hledají ubytování blízko pláže i v soukromých apartmánech. Investování do nemovitostí není jen pro vyvolené. Slunečné pobřeží vám dává možnost začít s menším rozpočtem a postupně budovat své portfolio. Realitní investoři, toto je vaše šance, přijměte výzvu a začněte svou cestu už dnes. Ceny apartmánů pár set metrů od moře zde začínají již na cenách okolo 45 000 euro. Navštivte stránky reality-bulharsko.cz a kontaktujte nás pro více informací. Nečekejte, až příležitost zmizí. Sledujte nás, dejte odběr a dozvíte se, jak provést svou první investici do nemovitostí u moře. Slunečné pobřeží a stále dostupné ceny nemovitostí čekají právě na vás, začněte budovat své investiční portfolio teď hned.